místíte. To se napaluje. Jo, počkej, tam musím dát časovou, ať zase ještě, takže. To se napaluje. Táta. Táta zapaluje, odtud se tomu. A ty mě tak potom. Sarinko? Sarinko, prosím tě. To nemáme otevřený. Už? Ale jak bouchá? No tamhle z té krabice to lítá. No já vůbec si to. Já bych zdrhla. Ještě jedna malá. Tak on zdrhá. Poslední. Teď bude ta velká. Cože? Zapal to, ne? Co? Zapal to. Už ne. Já to neumím otevřít. Víš to, víš to. Tam mě taky. Tam ty vy. Všude, víš? Tam bouchaj. A teď bude ten veliký. Teďka 190. Jako mi to neotevřím, ale ty jo. Pojďte na kousek, tohle je veliký. Ale to ne, nebo to, že bude velký. Pěkný, no, pěkný. A je to. Oči z tebe bolej.